Čau párci, já vás vítám u nového videa. Tohle video bude spíš takový informativní, takže koho by nebavilo kecání, tak to můžete vypnout, protože tady v tom videu bude jenom o kecání, tady se nic nebude dělat a bude to převážně o tom, co chystám, co se bude dít tady s těma autama a nějaký moje myšlenky, které mám na srdci. Takže to bude vlastně formou takového podcastu, který teďko frčí. A bude to doplněný videem. Což je jako výhra, si myslím. Jo. Asi první věc, teda, kterou bych začal, tak je ta, že se ke mně doneslo jako od mých kamarádů, že mi lidi říkali, co sledují moje videa, že jsem to teďko flákal přes léto, stálo to za prd, nebylo tam vůbec žádný skoro obsah, nic. Že já jsem jenom chtěl říct, že prostě musíte chápat to, že není to moje práce, já to dělám, protože mě to baví a když já to prostě nemám náladu, tak to vydávat a natáčet prostě nebudu. Nebo že se mi něco třeba nelíbí, není to jako za čím bych si stál, tak to třeba vydávat nebudu. Proto se může stát, že třeba nevyjde video jednou týdně. Prostě není. Takže nebude a vyjde to třeba další týden nebo za dva týdny. To jsem jenom chtěl říct prostě na úvod, protože musíte brát i to, že teďko prostě nebylo na tom, co dělat a já jsem hlavně si chtěl užít to, na čem jsem tady dělal celou zimu, tady jsem byl zavřený každý den a stavil jsem tady to auto, teďko jsme s tím najeli prostě přes to léto 6000 kiláků a necelej a já jsem si to hlavně chtěl užít, to auto, o tom to je, že jo. Protože jsme nějaký srazy, ty jsou většinou o víkendu, takže přes týden něco dělat, musíte trošku brát to, že mám i jiný život mimo tadyhle z ty auta, i když se to jako hodně točí okolo aut a prostě tomu věnuju hodně času, ale ne vždycky všechno vám potřebuji jako natáčet a už se mi ani nechce, takže já si rád odpočinu třeba na těch srazech jako bez té kamery. Takže to bylo jenom tak na úvod, nehledě na to, že to stojí hodně moc peněz, tady to stále hodně peněz a pořídit tohle jsou taky. Takže není to tak, že bych jako na tom nic nedělal, ale ani nemůžu, protože ty věci stojí jako kotel tady na to auto. Není to úplně taková sranda to ufinancovat, takže já vždycky musím něco našetřit, to samozřejmě trvá chvíli a pak můžu teda něco začít na tom autě dělat. Teď jsem si naschromáždil věci postupně jako přes to léto tady na to, co tam chci měnit a nějaký nápady, takže to jsem si chystal jakoby celou dobu, nedělal jsem to jako na přeskáčku celý, ale budu si to šetřit takhle na zimu, teďko s tím budu začínat pomalu dělat tohle auto, k tomu se dostanu za chvíli, takže si řekneme nějaký, co nás tím čeká trochu. Další novinka je ta, že jsme s klukama vytvořili Instagram. Zatím pracujeme stále s jménem, ale už je to 99% cool na works. Ještě možná tam je sásce cool na works, ale nevíme, to už je jenom výměna pár písmenek. Založili jsme teda Instagram a chtěli jsme to pojmout, dohodli jsme se i na tom, že to pojmeme jakoby takovou crew, prostě jako v uvozovkách značku, pod kterou budou vycházet nějaký hadry, nějaký merch, který budeme dělat společně. Takže nějaký kalendáře jsme jako nadhodili, potom samozřejmě trička, teďko bych chtěl dělat tričko ještě tadyhle s tou dvojkou, uvidím, něco mám vymyšlenýho, potom kšilty, stromečky, na kterých se mě ptáte pokaždý, když mě snad vidíte, tak se mě někdo zeptá na těch srazech, jestli mám stromečky sebou. Takže stromečky určitě budou přes zimu, nějak před Vánocema, snad bych to mohl stihnout udělat a nějak to dohnat k tomu, aby to bylo k dispozici. Prostě budeme jezdit tady pod tím a chtěl jsem i udělat, jako nevím, jestli to stihne ještě tady ten rok, nebo až ten další, to spíš uděláme ještě nějaký malý srázek. Určitě budu vyhazovat vlastně na tom Instagramu CoolnaWorks, nebo CoolnaWorks, já furt nevím. Samozřejmě link budete mít tady dole, až to bude definitivní, tak tam budeme vyhazovat různý mýty, co budeme dělat tady u nás v Děčíně nebo po severu různě. Budeme dělat třeba nějaký, jak se dělá Cars and Coffee na benzínkách nebo takhle, kde se budeme moc vidět.
budeme asi jezdit fakt jako s klukama, takže můžete tam pokecat, zeptat se na nějaký věci a takhle, můžeme si poradit, já taky jako si nechám rád poradit, protože nevím všechno, takže tady to je náš takovej plán a novinka společně s klukama. A teďko bych se teda vrhnul k těm autům, co mám na srdci, co jsem vám chtěl říct. Takže zima se bude týkat tadyhle z těch dvou aut převážně. S dvojkou, jak jsem říkal, necelých 6000 km jsme najeli letos. Přes to léto, všechno fungovalo super. Nicméně, já jsem si dal úkol a cíl, hlavně takovej pro příští rok, že bych to auto chtěl dostat skrze Sejto a aby stálo na XS Car Night Classic. Teďko to proběhlo 7. září a bylo to jako hrozně super. Mně se to líbilo a byl jsem na druhém teda ročníku a já XS mám hrozně rád. Baví mě to a jsou tam fakt jako top auta, takže to bych chtěl jako tam dostat. Samozřejmě to nese jako nějaký úpravy a doladění toho stavu, protože to auto není ve 100% stavu, třeba mě štve jako hodně jako věcí tady ještě a není to úplně 100%. Třeba tady na nárazníku je prostě díra u mlhovky, protože ten nárazník je vyřezávaný doma. To je původní nárazník, který na tom autě byl, takže já jsem sehnal jiný originál, který má originál vlastně výřezy z výroby na mlhovky, takže to se třeba bude měnit. A potom samozřejmě mám takový jako zase další raritní díly, který má, to auto bude asi nahoru si myslím a trošičku bude i redesign jakoby toho auta, něco vizuálního tam bude novýho a budu se měnit kola, takže to se dostávám k další věci, kdo by chtěl ty C2ky, Porscheáky, tak budou na prodej, je možnost si nakombinovat sadu buď 6 palců, 8 palců do zádu, a nebo 8 palců, 8 palců, nebo 6 palců, 6 palců. Ty 8 palcový mám na autě, ty se budou prodávat bez gum, gumy si nechávám tadyhle na ty nový kola, a tady mám 6 palcový, ty jsou obvyklý na 165-40 nových na koších, dvě ty 6 palcový se musí ještě volakovat a dvě jsou hotový. Normálně nalakovaný a kreditko. Takže kdo by měl zájem, když tak mi napište na Facebook, nebo můžete psát i formou na ten Instagram, na ten Coolnaworks, ještě nevím. A tam se můžeme dohodnout, nebo na můj případně osobní Instač. To auto mě hrozně baví, jezdí se s tím dobře, teď se to i rozjezdilo. Jede to na 1.6 docela jako bomby, kluci se mi furt smáli za to, že jezdím pomalu, ale ono to vůbec nejelo, teď se to rozjezdilo, nevím jak je to možný, prostě jsem tomu dal jako čouda, vytočil jsem ho úplně a jede to, což jsem rád. A není to vůbec špatný ta 1.6, jsem zjistil. Samozřejmě by bylo něco jako lepšího v tom silnějšího. Potom, než na to zapomenu, taky se mě ptáte, jestli bude něco s Passatem, takže projekt Passat nebude pokračovat, protože ten už je prodaný. Vzal si ho ode mě Martin z Patreonu, takže tam jsem nabízel to auto vlastně nejdřív, jakoby než nemusel jsem na něj dávat ani inzerát, za což jsem rád, že si to vzal někdo, kdo v tom bude pokračovat. A i takovýhle výhody mají vlastně patroni, takže já tam třeba o tom budu dávat to GTDčko, který taky bude na prodeji. Ještě ho chci teda dodělat, to už jsem říkal předtím, ale nebyl na to čas, prostě ani chuť. Takže teďko přes zimu se bude dodělávat i to GTDčko, takže to potom bude třeba na Patreonu k dispozici. Dohodneme se na nějaký ceně, já nějakou představu mám. Nicméně potom, když by to šlo potom veřejně nebo tohle, tak už tam bude cena a dostane se to určitě i normálně jako ven, prostě kdo nebude třeba Patreon. To jenom jsem chtěl říct, že tam dávám opravdu věci, které jako by premium obsah. Takže budete třeba mít možnost si koupit třeba to GTDčko, protože taky hodně z vás mi píše, jestli nevím o nějaký dvojice pěkný a takhle, takže tady bude třeba možnost. Protože si myslím, že to je jako hezký auto, udělaný motor, komplet jenom dohnat prostě vizuál, tam stačí. Potom, co se týká šestky, tak to zůstalo vlastně v sériovém stavu až teda na Wayfu, i když
vlastně už tam proběhlo nějaký soft, ale teďko se stala taková nemilá věc, na druhé straně naštěstí to teďko nejde vidět, k tomu se dostanu v příštím videu, co se bude týkat toho softu a té události, která se stala, je to událost, kterou nechce snad nikdo zažít, byl jsem naštvaný, byl jsem úplně jako to prostě, no byl jsem naštvaný, takhle bych to uzavřel. Dostanu se k tomu teda v příštím videu. Auto půjde dolů, už tady na to ty věci máme, půjde dolů, půjdu na to jiný kola, budou se měnit nějaký věci takhle na předku, bude to spíš jenom co se týká barvy a samozřejmě to půjde potáhnout do folie. Nebudu ještě říkat, jaký design nebo jaká barva a takovýhle věci, to si ještě nechám pro sebe. Takže bude na co se těšit, ještě bych to chtěl pojmout i tak, že třeba teďko mi tady začíná chcípat výbojka v ksenonech a to jsem chtěl třeba natočit video, jak se bude měnit ta výbojka a takhle. Takže jak si na tady těch autech novějších udělat nějaký servis doma, aby se to nemuselo vozit do autorizáku a takhle. Takže tomu bych se chtěl teda věnovat, to bude taky další náplň vlastně těch videí. To bude potom zvlášť nějaký zase jak na to, nebo nějaký takovýhle ty. Uvidíme, jak se to bude stíhat, takže nějaký věci teda na to už mám. Další věci zbývá pořešit, což jsou, nevím, jestli to stihnu letos ještě, tak budou brzdy, určitě kola na to chci. Zvažuju Z Performance nebo Rotiformy. Uvidím, pro který se rozhodnu, nebudu říkat konkrétní model, ale líbí se mi jedny Rotiformy a jedny Z Performance, takže uvidím, nicméně to stojí docela paletu, takže budu muset šetřit. No. Ještě bych tam chtěl nějaký splitry dát, to se ještě všechno uvidí. Tímhle si autem bych teda chtěl jet na Word, uvidíme. Možná se pojede tady tím, já fakt nevím, ještě se rozhodnu, ale chtěl bych postavit letos tady ty dvě auta s tím a jezdit potom příští rok na srazy. To bylo asi všechno, co jsem vám chtěl říct. A bylo to fakt takový informační video. Už to začne, hele, práce, budete zase potěšení, doufám, z videí. Uděláme nějaký možná livestream. Já doufám, že to budete sledovat dál a že jste pochopili, že přes to léto to bylo slabší, proč a jak. No a sledujte teda Instagramy, spamy, dole, coolnaworks, /works, ještě nevíme, určitě to tady dám dolů. Sledujte můj osobní Instagram a já se na vás těším příště. Příští video vám napovím teda, že bude ohladění 6. Je na co se těšit, budou plameny. Takže mějte se hezky, ahoj.